můžete mi to někdo vysvětlit, tak zajděte na lobotomii a budete jenom pozitivní prostě květák. Budete jenom zelenina, která prostě na všechno se směje jako a nikoho nikde nekritizuje. Jako, sorry, život není jenom pozitivní a prostě to, že se za něčím stojíte a jste asertivní a máte prostě pádný argument, který se nebojíte říct, to z vás dělá vás. To z vás dělá prostě to, že máte své vlastní ambice. A ještě teda, kdyby se to mělo upgradenout na nějaký úplně mega level, jo? Kdyby jsme chtěli zamířit do vesmíru a pro lidi, kteří velice rádo při takových těch chvílích vytáhnou slovo ego, jo? A to jsme teda tady neměli ještě na talíři, a to samozřejmě přijde, tak by mohl někdo říct, oh, to je egoista, to tvoje ego, ovládá tě tvoje ego. Přátelé, myslíte si, že by někdo něco dokázal bez ega někdy? Já si myslím, že těžko. Ano, šourat o sebe dva kamínky je relaxační v chrámu. Tohle dokážete bez ega. Ale nevytvoříte nikdy nic. Protože to ego je prostě ten pohon, který vás vede k tomu něco dokázat. Předběhnout ostatní, prostě aspoň snažit se být lepší. Prostě jít do toho po hlavě. To je to ego. A to potřebujete. To potřebujete nejvíc. Chcete něco dokázat? Vy potřebujete přivolat na pomoc aj to ego, který prostě vám dá ten pohon. Samozřejmě moc je příliš, že jo? Ano. Potom jsou borci, kteří jezdí v barvorácích, mají Rolexy a dělají machry a říkají, chceš vydělat taky ty miliony, které jsem vydělal já? Sice jsem si tady to auto teďka vypůjčil na den za 2500, ještě jsem je ukecal na 2000, bo, protože těch peněz moc nemám. A ty hodinky jsem si půjčil tady od kámoše, který dělá v IBMku manažera, takže ty taky nejsou moje, ale to taky nejde poznat v tom videu, že jo? Protože jsme se nějak domluvili, protože on zná moji tetu a vlastně koupil od ní barák, takže vlastně se známe v rodině, takže on mi to půjčil třeba, jo? Takže takovýhle pak influencer na vás dělá prostě ten flashy style. Ty videa, které jsou jako vás mají nějak namotivovat, jo? A kde je potom pravda? A kde je potom pravda? Tak.